Samozřejmě z našeho pohledu utkání po pauze, tak vždycky to je trošku taky pomalejší, takový opatrnější. Musím říct, že jsme do utkání vstoupili solidně, potom zbytečnýma možná faulama jsme trošku ustali v tom výkonu. Samozřejmě byl to takový bojovný zápas, urputný zápas. Z naší strany to je většina našich zápasů, takže my si tak pomalu zvykáme na tohle. Máme tam několik hráčů, kteří nám onemocněli na poslední chvíli, takže to bylo v dávání ty sestavy dohromady opravdu na poslední chvíli. A v konečné fázi jsme rádi, že jsme získali ty dva body dneska. Jo, na ty tři body jsme sahali, ale asi by to nebylo fér. Tak mě se to hodnotí těžce, protože máme třetí zápas s Vítkovicema a vlastně všechny tři byly skoro úplně stejný. Určitě bojovné utkání, to můžu potvrdit, ty zápasy jsou hodně, hodně podobné. Myslím si, že dneska my se nemáme vůbec za co stydět, to mužstvo bojovalo, dřelo, všichni hráči hrozně chtěli, soupeř velice dobře bránil, bylo to chvíle až urputný, ale nedaří se nám přesilový hry a myslím si, že tam jsme mohli ten zápas zlomit v náš prospěch a na to musíme zapracovat. Ale ještě jednou opravdu chci vyzvihnout všechny hráče, protože my jsme měli těžký zápas v úterý a dneska se vydali a musím jim za to všem poděkovat.